zimě, Vánocích a nebo třeba taky o pekle zaspíval všem maminkám, tatínkům, babičkám a dědečkům školní sbor Valtický modrásek. Přesně týden před Štědrým večerem vystoupili děti se svým svátečním programem v zámecké jízdárně a svým koncertem zpestřili už tak bohatý Valtický advent. Letošní vánoční koncert Valtického modrásku se tady v jízdárně koná podruhé a myslím si, že jsou to důstojné prostory pro sbor a pro to, aby vynikla vánoční atmosféra a písnička a koledy. Tady tyto koncerty vždycky ukážou, já se na ně moc těším, jak zpívají krásně, bych řekl skoro profesionálně, byť to jsou děti ze základní školy, ale paní učitelka Málková to s nimi velice dobře umí, se cvičí to pásmo písní a vždycky naladí tady atmosféru, celý ten sál do takové vánoční nálady, takže je to opravdu krásné. První půlka koncertu patřila malým modráskům a ta druhá těm starším. Celý repertoár sestával z kolet a písniček o zimě. Děti se zkrátka ze všech sil svým zpěvem snažili přivolat bílé Vánoce. Tak jako vždycky paní učitelka Málková věnuje přípravě tohoto koncertu velké úsilí a vybírá repertoár již o velkých prázdninách letních. Je vždycky pestrý. Některé písničky se tam opakují, ale pokaždé přinesou jak velký, tak malý Valtický modrásek novinky a písničky, které nás pohladí na duši svojí atmosférou i tím, jak je děti krásně zaspívají. Soubor v příštím roce oslaví významné výročí. Bude to v roce 2021. A to na jaře, kdy Valtický modrásek opravdu před těmi 20 lety zahájil pod vedením paní učitelky Málkové svoji činnost. Takže už pomalu samozřejmě paní učitelka chystá nějaké oslavy a takový velký koncert. Plánujeme, že pozveme i bývalé absolventy, ale protože jich je opravdu hodně, tak uvidíme, koho se nám podaří oslovit a vlastně naspívat nějakou společnou písničku. Měli bychom se radovat z maličkosti, nehádat se, spíš být nad věcí. Přál bych všem pevné zdraví, hodně štěstí v novém roce. A posan, co se na svět bez přestání směje, a šál s tou krásnou vůní jediná mě hřeje, a hrnec stírou nahoře.